Psal se rok 2023. Pro někoho rok zcela běžný, pro obec Chorušice na Mělnicku výjimečný. Obec totiž získala v rámci soutěže Vesnice roku zelenou stuhu pro Středočeský kraj. Poté postoupila do kola celostátního, kde se utkala s vítězi krajských kol a opět vyhrála. Stala se tak držitelem celorepublikové zelené stuhy a postoupila do soutěže evropské. V ní se o další ocenění utká s podobně oceněnými evropskými obcemi. A jak vlastně takové setkání s Evropskou hodnotící komisí probíhá? Prozradím za chviličku. Nejdříve ale musím upřesnit, za co se zelená stuha získává. Zjednodušeně řečeno, za moderní, profesionální a citlivý přístup k rozvoji veřejných prostranství, zeleně v obci a krajinných prvků v zemědělské krajině. Evropskou soutěž vyhlašuje mezinárodní organizace Entente Florale Europe. Jejím cílem je udržitelný rozvoj evropských měst, obcí i velkoměst, co se kvality života lidí týče. Šestičlenná hodnotitelská komise hodnotí 10 kritérií, na jejíž představení má obec 4 hodiny. A která kritéria to konkrétně jsou? Kritéria hodnotící kritéria soutěže jsou uvedena v portfoliu obce, které bylo zpracováno pro komisaře hodnotící, takže je to plánování a rozvoj, udržitelné životní prostředí, zmírňování změny klimatu, dále zastavěné prostředí, co děláme pro zeleň v sídle, v intravilánu, krajina, to jsou v podstatě naše aktivity v krajině, zprůchodnění a obnova starých cest, nové výsadby, zelené plochy v sídle, to znamená, jak nám to kvete, jak se do toho zapojují občané, zeleň stála, sezónní a výsadby, to znamená naše aktivity v tomto směru, environmentální vzdělávání, tady teda musím říct, že velmi šikovná je první zemědělská akciová společnost Chorušice, stejně tak velmi chválím mateřskou školku Chorušice a jejich spolupráci se zapsaným spolkem Koniklec a samozřejmě zapsaný spolek Kravín protelátka, který máme v Chorušicích. To všechno jsou nádherné aktivity, které přibližují dětem zemědělství a venkov. Dalším kritériem zapojení obyvatel, pokud mohu hodnotit, domnívám se, že jsme na lepším průměru k zapojení obyvatel. Moc tím bych chtěl všem lidem, kteří tady pracovali a pracují, pro to, aby naše obec byla hezká, poděkovat. Nesmírně si to zaslouží a dnešní návštěva hodnotící komise Entente Florale je v podstatě výsledek jejich dlouholeté práce. Dalším kritériem je cestovní ruch a volný čas a posledním prezentace obce. Po příjezdu hodnotitelské komise přivítal starosta obce jak hodnotitelskou komisi, tak další významné hosty i místní, kteří si významnou událost nenechali ujít. Došlo také na představení důležitých dokumentů obce, promítání krátkého filmu o obci i představení práce místních včelařů. Následovala prohlídka návsi, kde svůj předvedli košíkáři z Mělnicka a velký zájem vzbudili nejmenší obyvatelé Chorušic, děti z místní mateřské školy. Mateřinka totiž od svého vzniku spolupracuje s ekocentrem Koniklec. Děti se tak už odmala zajímají o přírodu i lesní život. Svoji práci poté představili také členové mysliveckého spolku Chorušice. Součástí obce jsou i místní části. Proto komise, hosté i místní nasedli do historického německého Roburu a postupně buď samotný starosta obce nebo průvodci představili rekonstrukci polní cesty do Panského lesa, dále techniku pro údržbu zeleně, nahlédli do sběrného dvora v místní části Velký újezd a ukázali i systém likvidace bioodpadu.
A aby nezůstalo jen u teorie, mohli si odvážlivci vyzkoušet také sečení kosou na nedávno zrekonstruované návsi. Pro obec Chorušice bylo, je a bude jednou z priorit zadržení vody v krajině. Proto vodní nádrže opravuje, zaniklé obnovuje a spolky čistí a udržují. To je například starost o návesní nádrž ve Velkém Újezdě. Po přívalových povodních pak obec vystavila protipovodňový poldr s částečným otokem a vsakem zadržené vody. Co se spolků týče, pak včelaře a myslivce už jsme představili. V obci ale také působí dobrovolní hasiči, kteří svoji činnost i svoji techniku představili u místní střelnice. Jak se dá využít starý zemědělský statek, který byl dlouhá léta opuštěný? V Chorušicích vsadili na proměnu v Muzeum staré krásnosti. Tady může každý obdivovat hračky, staré kočárky nebo se podívat do pekla. A protože všem vyhládlo, následovala přestávka na oběd. A jak jinak než za použití převážně místních zdrojů. Myslivci ulovili daňka a tak byl jako hlavní chod podáván daňčí guláš. Nechyběl ani vegetariánský cuketový nákyp, losos, candát a zelenina. Po obědě zbyl ještě čas na krátký rozhovor. Podle místních i pozorovatelů Chorušic se obec začala měnit hlavně v 90. letech minulého století, což vnímal i senátor Jiří Vosecký. Musím říct, že já když jsem se sem dostal poprvé, tak jsem byl překvapen, protože jsem ze Sudet, jak je obec, která je kousek od Prahy, zanedbaná. Jo? To jsem si vůbec nemyslel, že poblíž Prahy, centra, jsou obce, které jsou stejně zanedbané jako u nás v Sudetech. A myslím si, že toto je práce pana starosty Bauera, že ta vesnice za tu dobu, co on dělá starostu, rozkvetla a zkrásnila. Když se podíváte tady na tu obecní elektrárnu, tak to je nádherná stavba a krásná budova. A prostě je to člověk na správném místě. Hodnotitelská komise navštívila také kostel na nebevzetí Panny Marie z roku 1716. Ten prošel před 12 lety významnou rekonstrukcí za přispění evropských fondů. Jeho součástí je také nový hřbitov. Pokud zůstaneme u historie, pak další cesta vedla k Chorušické Lipce, její stáří se odhaduje na téměř 600 let. A obec jí věnuje mimořádnou péči. I když Chorušice patří spíše k zemědělským obcím, v posledních letech zapracovala také na cestovním ruchu. Přes obec vedou cyklostezky, pěší stezky i stezka naučná, která mapuje z části pobyt partizánské skupiny v místní části Zahájí. Předposlední zastávka vedla k retenční mokřadní tůni v Podstavech a závěr patřil místnímu zemědělskému podniku První zemědělská AS. Ten se velkou měrou podílí také na životě v obci. Provozuje například volnočasový spolek Kravín pro telátka, spolupracuje s mateřskou školou, pořádá příměstské tábory a pro děti chystá netradiční plavání v řepce. Po 4 hodinách je dobojováno a mě zajímá, jaké dojmy si odnáší předseda hodnotitelské komise. It's one of a lovely strong community that is doing their best to keep the environment looking well and improved. They started with the square and we saw the changes they made by removing some of the old trees and yet they left some of the important trees like the walnuts here. And then the last stop we had was with the agricultural cooperative and that was fascinating to see.
Takže Chorušice jsou určitě jednou ze silných komunit, které jsme během téhle soutěže viděli. Měli jsme krásnou prezentaci, kdy nám nejdříve ukázali tuhle náves, kterou perfektně obnovili odstraněním starých nevhodných prvků dřevin, ovšem s nějakým důrazem na ponechání důležitých stromů, jako jsou například ořešáky, pod kterými stojíme. Takže viděli jsme spoustu hezkých realizací.